Město Prostějov odsouhlasilo přípravu studie, která má navrhnout architektonické řešení pietní úpravy prostoru bývalého židovského hřbitova a přilehlých prostor. Především jde o plochy veřejné zeleně v ulici Studentská, vstupního atria do objektu reálného gymnázia a základní školy a také plochy přilehlého parkoviště. Město za zpracování studie, která by měla být hotová v polovině příštího roku, zaplatí 750 000 korun.